Doomslayer, v UAC známý také jako DM15, Doom Marine nebo Doomslayer, v pekle známý jako Doomslayer, Unchained Predator, The Beast nebo Hellwalker, skutečné jméno nebo přezdívka zahrnující Williama J. Blazkowicze III. Nebo Flynna Taggarta a v titulcích flashbacku známý jako Doom Guy, je hlavní hrdina a hratelná postava hry Doom. Doom 2, Doom 2.16, Quake 3 Arény, Quake Champions a Doom Eternal. Je nejnovější interací a pokračováním klasického mariňáka z Doomu, který je hlavním hrdinou většiny dílů série. Podle Toma Hola, který pracoval na původním Doomu, byla původní interace Doom Marina vnukem komandera Keena. Po vstupu do zařízení Divinity Machine získal schopnosti a moc samotného stvořitele multiverza Davotha. Yautja, hovorově známí jako predátoři nebo lovci, jsou mimozemský druh, který se vyznačuje lovem jiných nebezpečných druhů pro sport a čest, včetně lidí. Yautjové jsou vnímáni jako humanoidní rasa, která dýchá atmosféru podobnou té pozemské, ale disponují technologickou vyspělostí, která dalece přesahuje vše, co je dostupné lidem. Predátoři pronásledují a loví svou kořist pomocí kombinace vysoce vyspělé technologie, jako je aktivní maskování a energetické zbraně, v kombinaci s poměrně primitivními tradičními zbraněmi, jako jsou čepele, oštěpy a sítě. Predátoři svou kořist často rituálně zmrzačí a z lovu si obvykle nárokují trofej. Predátoři, kteří jsou schopni mezihvězdného cestování ve hvězdných lodích, loví na Zemi již po staletí a předtím měli také konflikt s inženýry. Kromě opakovaných konfliktů s lidmi, jsou predátoři spojeni zejména se xenomorfem XX121, známým jako Kyande Amedha, neboli tvrdé maso, kterého uctívají jako snad nejhodnotnější kořist. Je známo, že záměrně chovají tvory ze zajetých královen, aby je mohli lovit, často jako součást iniciačních rituálů pro mladé predátory. Jak Predátor, tak Doomslayer, neboli Doomguy z Doom Eternalu, jsou ikonické a hrozivé postavy ve svých vesmírech. Známé svou bojovnou zdatností a pokročilými zbraněmi. Určení jasného vítěze mezi nimi by však do značné míry záviselo na konkrétních okolnostech jejich střetnutí a pravidlech boje. Obecně je Doomslayer vykreslen jako neuvěřitelně silný a neúprostný bojovník s přístupem k široké škále zbraní a schopností, což z něj dělá hrozivého protivníka i proti tak nejhorším nepřátelům, jako je Predátor. Jeho rychlost, síla a odolnost jsou v rámci světa Doom legendární. A on se utkal s mnoha mocnými démony a nepřáteli a porazil je. Na druhou stranu je Predátor také zkušený a lstivý lovec, který disponuje pokročilou technologií a zbraněmi. Predátoři jsou známí svou nenápadností, mršností a loveckými schopnostmi, což z nich dělá v boji hrozivé protivníky. Pokud bychom měli spekulovat o hypotetické bitvě mezi nimi, je pravděpodobné, že výsledek by byl do značné míry ovlivněn faktory, jako je prostředí bitvy, zbraně a zdroje, které mají jednotliví bojovníci k dispozici, a jejich taktika a strategie. Nakonec je otázka, kdo by mezi Predátorem a Doomslayerem zvítězil. Do značné míry věcí osobní interakce a spekulací, protože obě postavy jsou v rámci svých fiktivních vesmírů navrženy jako hrozivé a zkušené v boji. Slayer může dostat do obličeje plazmovým ramením kanónem a přesto přežije. Jak bylo zmíněno, Predátorův plazma caster používá plazmu. Slayerův ramení kanónu lze změnit na plamenomet, ledové bomby a granáty. Predátor dokáže rozbít pevný beton, je částečně neprůstřelný, může se zneviditelnit, ohne ocel, obrátí vojenský nákladák, dokáže se vyhnout střelám a kulkám a dokáže vyrvat lidskou páteř. To je samo o sobě dosti působivé, ale Doomslayer dokáže také vyrvat démonovi páteř. Dokáže pomocí čepele přetrhnout Impa Vejpůl, dokáže zničit brnění obrovského démona, který ničí budovy, neboli Icon of Sin, dokáže eliminovat zmíněného démona pomocí Crucible,
Má štít na miniganu, který lze spustit, aby roztrhal kůži a masu svých protivníků. Dokáže se odrážet a létat po bojišti pomocí super shotguny a balisty. A již dříve úspěšně eliminoval neviditelného démona, neboli Spectre. Takže je asi jasné, že by to Predátor neměl s Doomslayerem jednoduché. Co vy na to? Jak by dopadl boj mezi Predátorem a Doomslayerem? Své myšlenka a názory mi napište dolů po této video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.